Zdravím vás, já jsem Krokodýl Kyle a vítám vás u našeho úplně prvního dílu Faktoru strachu. Ukážu vám nyní rodiny. Tohoto je rodina kočičkových. Ahoj, všichni vás zdravíme. Tohle je rodina králičkových. Ano, my jsme rodina králičkových. Všichni vás vítáme. Tohle je rodina pejskových. Ahoj. A tohle je rodina My Little Pony. Není to úplně rodina, jsou to kamarádky. Přišli jsme sem vyhrát. Tak jo, a teď vám předvedu disciplínu. Musíte co nejrychleji vybrat z koše odpadky. Máte na to kolik času? Tolik času, kolik budete mít. Jak budete rychlí, kdo bude nejpomalejší, vypadne. Ostatní postupujou. Tak první jde kočičí rodina. Vybrali jsme brášku našeho. A už je to tam já. Tak jo, chápeš to? Ano, musím to jenom z toho koše všechno vybrat a mám na to klidně 10 vteřin. Dobře, chlapečku. Takže 3, 2, 1, teď. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Stop! Čas vypršel! No, zbylo ti tam toho docela málo. Neboj se, určitě to brzo zvládneš. Teď přichází rodina Zajíčková. Vybrali jsme sestřičku. Ano, v tomhle jsem hodně dobrá. Tak jo, ty to určitě taky chápeš. Ano, v tomhle jsem hodně dobrá. Proslovila jsem se jako první ve školce. Ano, tak do toho. 3, 2, 1, teď. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Stop. O, 6 vteřin. To bylo velice působivé. Luka, vypadá to, že to vyhraješ. Jo. Teď přichází rodina pejsků. Ono, teď jdeme my. Tak běž na to zlato. Dobře, jdu tam teda, jo. Čekejte. Tak jo. Vy to určitě chápete, vy jste to pochopil. Ono. Tak se do toho vrhněte. 3, 2, 1, teď. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Stop! A vám tam nic nezbylo. Vy jste teda šikovnej, pane. Děkuji vám všem. A teď přichází poslední skupiny. Koho jste vybrali? Vybrali jsme Rainbow Dash. Tak na tohle se těším. Tak jo, Rainbow Dash, tak se nám předveď. 3, 2, 1, teď. Raz, dva. Stop! No, Rainbow Dash, tohle bylo velice působivé. Yes, pasem si, holky. Tak, a teď přichází rozhodování, kdo postupuje a kdo vypadne. Takže, králíčkovi měli 6 vteřin. Pejskovi měli 5 vteřin. Kotičkovi měli 5 vteřin a půl. A kamarádky My Little Pony měli 2 vteřiny. Takže, v tomto videu vypadli Zajíčkovi. Nebuďte smutní, někdy se určitě zlepšíte. Tak to jméno. Tak, a tohle je konec prvního dílu Faktoru strachu. Jsem Krokodýl Kyle a příště na viděnou.